Tak chlapci, tohle ještě nikdo neviděl. Doslova jsem je uprosil, doslova jsem je ukecal, aby mě to tady nechali. Pojďme se na to podívat. Doslova jsem ty kluky ukecal, aby mě tohleto tady nechali. Protože se mě to tak líbilo, že prostě mě to tady nechali, no. Jsem strašně rád. Tohle to je prototyp, nejsou tam ještě různé věci vychytané, projdeme si akorát nastavení, jak to vypadá a ukážu vám vychytávky a hlavně ta, prostě mě to nadchlo, jo, mě to nadchlo, konečně něco novýho, zajímavého. Ukážeme si základ, já s ním snad ani nepůjdu svařovat, protože jako je to gama, jo, je to gama, ale tam je fakt dobrý to prostředí. A ukážu vám ještě nějaký vychytávky. Takže byli tady kluci z Omikronu a přivezli mě tohleto jenom na ukázku. A říkám, no tak to mě tady necháte, jdem to natočit, jo. A jako nechtělo se jim, protože to ještě nemají vychytaný, jo. Ale já říkám, tyhle, to prostě lidi to bude zajímat, tohleto. A mě to hlavně zajímá. Takže pojďme si to zapnout, jo. Oni mají dotykový displej. Je to rezistentní, jo? Takže je to na rukavice a na takový ty věci. Jo? Není to kapacitní displej, ale mají prostě... Hlavně to pěkně chodí. Byl tady přímo člověk, který to programuje. Zdravím Honzu do videa, jo? Takže jsme poklábosili o tom. A mně se to prostě hrozně líbilo. Mně se to hrozně líbilo. A hlavně dívej, jak to chodí krásně. VRD, tady nejde, ale tady je nastavení. Prostě hot start, že? Tady je puls na elektrodě a arc force. Počkej, kam on to, jak tam vlezl? Tady je základní IO. Takže tady se vypíná a zapíná VRDčko, to je teda voltage regulation, nevím co. Prostě omezení napětí na výstupu, na svorkách. Takže to klidně můžeme vypnout, nebo necháme ho zaplay. Ventilátor. No on říkal, že to ještě nějak, že to má teprve... Prostě je to prototyp, jo, berte to tak, nevím, jestli to je nucený vypnutí nebo zapnutí, já už si to nepamatuju, řekl toho hrozně moc. A... Tohle je Wi-Fina. Ano, Wi-Fina, chlapci. A prý bych tomu jako mohl vyzkoušet zasvařovat. Tak a víte co? Na Pavoukovi to vyzkoušíme. Řekl, že mám vyzkoušet Tiga, jako jestli chodí dobře. Jo, jestli zapaluje správně. 190. Kde on jo, tady. Jo, dá se to nastavovat i... Jako jo, mají to pěkně udělaný, že? I pěkně to reaguje. Nádhera. Hoši, a teď se podržte. On k tomu udělal... Oni k tomu udělali bezdrátový dálkový ovládání. Na Wi-Finu, chápeš to? Tady má tlačí, tady má kolíbkový vypínač. A je to tam hoší. A je to spřáhnutý vlez dálkáčem. A mají to teda vytisklý na 3D tiskárně. A dívej. Ty vole, to je bomba, prostě bezdrátový dálkový ovládání. No to je prostě bomba. Já jsem strašně rád, že mě to tady nechali.
To nikdo nemá, to má jenom Omikron teďka v tuto chvíli, ne? To jsou borci. Hele, nabíječka, jsou tam 3 18650 vevnitř. A tady to má jenom, je to fakt prototyp, jo, tak prosím vás, na to koukejte takhle. Takže USB-Cčko a micro-USBčko, protože. Ty vole. Ještě říkal, že by bylo dobrý k tomu udělat bezdrátový nabíjení, že by se to zakomponovalo nějak do svářečky, že byste to prostě dali někde na svářečku a ono by se to nabíjelo. Ale že prej na těch 8650 to vydrží klidně týden, jo. Takže ty konektory, ty, když to budou nabíjet často, že jo, tak se určitě pak zničí časem. I když mobil taky nabíjíte USB-Cčkem a vydrží to dlouho, že jo, takže nějakou životnost to bude mít. Ale jde o to, že tam bude třeba prašní prostředí víc, že jo, a takový, tak ty kontakty budou odcházet dřív. Ale tohle je, to je prostě bomb, mně to přišlo hrozně škoda. Oni mi to ukázali a chtěli to zbalit a odjet s tím. A říkám, chlapi, no to mě tady musíte nechat, prostě, tohle to ještě, to zatím nikde není, to nikdo nemá, tohle to máte jenom vy. To je prostě bomba, mně se to hrozně líbilo, tohle to, hlavně jak to chodí, víš, dívej. A je to přes Wi-Fi, no. Jo, není to žádný bluetoothko, je to Wi-Fi. Wireless Fidelity. Jaký to má dosah, já jdu ke dveřím. Ty vole, to je revoluční. Má tohle to někdo vůbec? Ty jo, to má. To má dosah jak blázen. Rozumíte to? Já se nad tím nepozastavuju, jako že to funguje na tu vzdálenost, ale je, že to bude mít jako široký využití, jestli to oni dotáhnou do konce, tak to můžou implementovat prostě na sortiment různých svářeček, co oni mají, že jo. I to je prostě bomba, tohleto. Ty, kdyby udělali třeba bezdrátový pedál, bezdrátový nevím co, bezdrátový hořák. Ne, to je fakt je to dobrý, jako. Takže představuji vám Gamu 1900NX. Ta odezva je dobrá, ta se mně líbí, jo. Musíš teda tím, že to je rezistentní displej, ale to znamená, že... Jo, že to bude fungovat prostě v rukavicích, že? A to svářeč potřebuje. Ten displejček je malej, jo, ale... Ale chodí to fakt jako dobře, jo, to chodí, dívej. Jo, když budeš makat v rukavkách, víš co? Prostě jako funguje to dobře, no. Jako je vidět, že to dělá prostě člověk, který tomu rozumí. A má k tomu vztah. Vidíš, tady nemáš vybranou metodu, takže to vlastně zároveň komunikuje i s tím. No. Ukazuje to baterku. Tak mají bar. Bar graf. Tyhle, jak to prostě chodí. To se mně hrozně líbí. Nedokážu vyjádřit své emoce a doufám, že to chápete. Že mě to nadchlo. Nastavení navýšení proudu. Nastavení frekvence pulzu. Nastavení proudu Arc Force. Mhm. A když teda vyjedu tady, tak tady je nějaký to základní nastavení. Tohle si nepamatuju, co mi říkal s tím ventilátorem. VRD, jasný. A tohle. Jo, to je prostě vypnutí a zapnutí Wi-Fi. A ventilátor je spínaný vlastně s proudem, jo? Takže když začnete svařovat, tak on se aktivuje. Jo, a hle. Mají tam prý slabý magnety, jo, maj. Chce to silnější, je to všechno, hele. Jako na to, že to je prototyp tak dobrý, jako jo. Tady mě to drželo, no tady mě to drží, tady to se dotklo líp. Dáme to na pavouka? Tak jo. Takže, dálkový.
Takže to dáme na, na minimum. Jo. Takže teďka zkouším, já nevím, jestli mě bude dobře slyšet. Takže na nějakých 30 amperech to zapálí a já zkouším, jestli jde regulovat při svařování. A jde. Jo, mám zapálený oblouk a přidávám a ubírám. A má dobře nakrokovaný ten koder, protože když s ním točím, jo, ten krok je docela dobrý. Jo, že si uberu třeba na to jedno otočení kolik, plus, minus, třeba nějakých 20 amper klidně. Tyjo, to je bomba, no. To je fakt jako dobrý, líbí se mně. Tohle to je dobrá myšlenka od nich a doufám, že to dostanou do prodeje, no. Jo, ty chtěl odzkoušet. Jo. Jo, člověče, má to dobře nastavený, mně přijde. Na lift tick. Jo, teďka zkouším tu měkkost zapálení oblouku. A mají to dobrý. Má to dobře udělaný. Určitě. No, nepřilepí se. Dobře to má udělaný. Jo. Co ještě jsem měl vyzkoušet? Toto dálkové ovládání je hodně návykový, hoši. To je hodně návyková záležitost. Tyho pulzaci, to mě upozorňovalo, že to ještě nemá doladěný, tu pulzaci si myslím. Nebo to je na Tiga? Já teďka nevím. Ale teďka nevím, jo? Přiznám se. Takže hoši, to jsem vám chtěl ukázat, že Omikron taky neusnul na vavřínech a snaží se inovovat a něco dělat. Takže tohleto je určitě, si myslím, dobrá věc. Rozhodně mě to zaujalo a když to zaujme mě, tak si myslím, že by to mohlo zaujmout i ostatní. A tohle mně přijde super myšlenka. Jako bezdrátový dálkový ovladač na 18650, který jsou dneska už celkem jako běžný články. No, aspoň na mém kanálu jsou teda hodně známý. A nabíjení klasickým konektorem na mobil, jo, který má vždycky má svářeč nabíječku na mobil. To můžu potvrdit. Jo. Pokaždý, když jsem byl někde u svářečky na servise, tak tam měl bouchnutou nabíječku a na tom mobil. Že jo. To nic, dámy a pánové, tohle jsem vám chtěl ukázat. To se mně teda moc líbí, co si myslíte o této myšlence. A já si myslím, že bych to měl určitě pokračovat a dotáhnout to až do zdárného prodejního procesu. Jo, takže to mně přijde fakt jako dobrá myšlenka tohleto a to se mně moc líbí tohle. Že nikde neplandá kabel a že to spolehlivě, že to dokázal udělat tak, že to spolehlivě funguje. Dokázali. To je bezvadná věc. Takže doufám, že se vám video líbilo, je to zase něco maličko jinýho. A zas někdy u nějaké bezvadné svářečky čus.